Stovky narcisů, krokusů a tulipánů vykvetly v květinových pásech první měsíc letošního jara na různých místech Strakonic. Barevné záhony jsou názorným důkazem, že loňská výsadba cibulovin, provedená u nás dosud neobvyklým způsobem, byla úspěšná. Celkem na 10 místech Strakonic pracoval minulý rok na konci září speciální sázecí stroj z Nizozemí. Šlo o praktickou ukázku v rámci odborného semináře, který připravil městský úřad. Během krátké doby se tak do země dostalo asi 30 000 cibulí trvalek, například u areálu Nového Feska v ulici Na Ohradě, u výpadovky na Prahu nedaleko Pětikolského jezu či v parčíku u kostela svaté Markéty. Trvalky by přitom měly na jaře opakovaně vykvétat zhruba 10 let a údržba záhonů by neměla být složitá. Nezanedbatelná je i úspora času a práce při samotné výsadbě. Vedoucí odboru životního prostředí městského úřadu Strakonice Jaroslav Brůžek připomněl, že v roce 2010 pracovníci technických služeb asi 4000 cibulí sázeli zhruba 4 dny. Minulý rok v září se sedminásobné množství trvalek dostalo do země v průběhu několika hodin a výsledek je přitom podle Brůžka velmi dobrý. Navíc jsme byli utvrzeni, že vlastně ten první rok není úplně ideální, než se ty cibule zaklimatizují a postupně vlastně nějakým způsobem ukotví v té půdě a vlastně ty další druhý, třetí rok by to mělo teprve kulminovat, to množství květů a tady vlastně ten výsledný efekt.